Tak to bychom měli. Přijela k nám dneska taková divná pouť. Nechápu, proč jsme tam jako mohli jít. No nic, tohle je můj příběh o mých kamarádech a o mě. No, ale a tenhle příběh je, jak jsem se ocitla nějaké jiné zemi. A já vám to teďka povím. Proč tu vůbec máme jít? Mě to tady nebaví třeba. No, mohli jsme zajít třeba na koupál, když je takové dusno. Jo, a já nechápu proč. Proč bychom třeba nešli na hřiště? Tak to je Rex. Můj nejlepší kámoš. Rex. Hrajou Bob, Fero. Tak, nebuďte všichni zladění. Au. Teď je tady dobře. A tohle je Pipi. Jde opustí svou kolobku. Nechápu proč. Pipi. Hraje jí Lola banánu. To mi říkej. Třeba Lily má pravdu. A tohle je můj druhý kámoš. Zek. A hraje ho Zek Gíbík. No tak. Buďte aspoň rádi, že jsme někde šli. A to jsem já. Lola. A hraje mě Lily akord. No tak radši se pojďme bavit a nečučit na tam ty, kteří se líbí. Fuj. No nic, třeba půjdeme na tamtu atrakci. A co to má jako bejt? Dobrý den. Konečně někdo, který mě ocenil. Dobrý den. Vyberte si svoje znamení. A pak mi ho dejte zpátky. A tam ten kolotoč, co to bude trapas? Dobrý den, takže běžte. Co? Vidíte, staralo Pepko kolotoči, jsem hlupák. Nechte to. Pardon. Neděj si celou srandu. Dej tu kolubičku. No tak to je. Jo, vidíš? Je to tam super. No tak je potřeba. Já půjdu na ten. A já půjdu tady na ten. Jde ten růžovej někdo. No dobře, tak já půjdu. Jde to spustit, Margareto. Dobře. Kam se to blížíme?